Toto video vzniklo za podpory členů kanálu. Děkuji. Willy's Wonderland je hororová komedie z roku 2021, která vypráví příběh největšího borce na světě, který přežívá noc s oživlými animatroniky. Zní to sice povědomně, ale tohle není Five Nights at Freddy's. Tohle je Willyho kouzelný svět. Tohle je taky hororová chvilka, kde se podíváme na hororový film a rychle si shrneme, o čem vlastně je. Čekejte hodně spoilerů na celý film i konec filmu a tunu hloupých vtipů. Po úvodních titulcích dostáváme hned pohled na naše první oběti tohoto filmu. Tedy hned po tom, co si poslechneme chytlavou narozeninovou písničku. Tito dva lidé skončí ve spárech animatroniků, plus je tam tedy ještě malá holka, ale k té se vrátíme až později. Hned ze začátku vám bude jasné, že tohle je silně béčkový film, který se nesnaží tvářit vyloženě mistrně. Některé momenty jsou prostě dost podprůměrně natočené, ale jiné jsou zase skvěle natočené. Je to trochu zvláštní. A teď naše hlavní postava. Nejmenovaný muž, hraný Nicolasem Cagem, který za celý film neřekne jediné slovo. Miluje energy drinky možná až trochu moc a především má trochu problémy s ovládáním vzteku. Ten při jízdě autem narazí na policejní zastavovací pás a propíchne si pneumatiky. To dokáže trochu naštvat, ale naštěstí si dokáže zastavit chlápka, který se mu o auto postará. Nejdříve si tehdy vypije jeden z energetiáků. To mě uslyšíte říkat ještě několikrát, takže se připravte. Chlápek ho odveze do města a řekne mu, že nějaký děti ukradli policajtům pás a holt měl prostě smůlu a narazil na něj. Plus mu taky řekne to, že mu dokáže opravit kola do rána, ale musí si to odpracovat, protože kreditkou v tomhle městě nezaplatí a ani si nikde nevybere. Pak dostáváme pohled na naši druhou postavu. Tohle je Liv, kterou stvárnila Emily Tosta. Ta se chystá Willyho kouzelný svět podpálit, ale pak ji odchytí místní šerifka, její, řekněme, matka. Maminka Liv připoutá v karavanu a řekne jí, že se vrátí ráno, protože tuhle noc ji rozhodně k Willyho kouzelnému světu pustit nechce. Takže, jak bylo řečeno, náš mlčenlivý chlápek dostane nabídku, kterou doslova nemůže odmítnout, protože jinak neodjede. A tak potkává vlastníka Willyho kouzelného světa. Říkat to pořád dokola mě začíná trochu štvát. Tohle je Tex, který chce po něm jenom jednu věc. Uklidit. Však to znáte, vytřít podlahy, umýt záchody, srovnat židle, klasická zábava na celou noc a náš mlčenlivý hrdina přijímá. Je to tam v trochu špatném stavu, ale to se dá spravit. Taky potkáváme naše animatroniky. Alligator Artie, Siréna Sara, Chameleonka Kemi, Gorilla Gus, Nighty Night, Pštros Ozzy, Želva Tita a nakonec, očividně, Willy. Problém je, že tenhle podnik je prostě v hrozném stavu a nemůže znovu otevřít bez dobrého uklizení. V tu chvíli na řadu přichází právě náš mlčenlivý uklízeč. Jakmile tedy Tex odchází, uklízeč se pouští do práce. Zpátky k Liv, kterou osvobodí její kamarádi. Jakmile dostanou Liv ven, plán je jasný. Dojít k Willyho kouzelnému světu a zapálit ho, aby další lidé nemuseli zemřít. Skvělý plán, ale popravdě ne tak moc, protože popravdě žádný plán nemají. Nicméně, náš uklízeč převlečen do pracovního trička začíná uklízet. A ano, opravdu perfektně dodržuje své slovo a uklízí, ačkoliv se začíná všímat, že s těmi animatroniky není něco v pořádku. Pak se přesouvá do kuchyně, kam si dává vychladit své energy drinky a taky nachází starý pinball, který si vážně oblíbí, ale ne v pracovní době, jenom při přestávkách, které oznamují jeho hodinky. Kdykoliv tak zapípají jeho hodinky, otevře si energeťák a začne se věnovat pinballu. Při první přestávce ho najde a vyzkouší, jestli všechno funguje tak, jak má. Vrátíme se k němu později. Přestávka končí a uklízíme dál. První animatronik se tak chystá zaútočit. První na řadě je Pštros. Ten se přiblíží k našemu uklízeči a oznámí mu, že se chystá pozřít jeho obličej. Ten ale s tímhle nápadem tak trochu nesouhlasí. A tak dojde k souboji, při kterém uklízeč animatronika totálně rozmlátí, až všude stříká olej. A nemůžu si pomoct, ale tohle je prostě skvělá scéna. Popravdě, většinu času, kdy se v tomhle filmu bojuje, tak jsem se dobře bavil, protože to je tak moc přes čáru, že není možné se nad tím mírně nepousmát. Je to super.
Jakmile je obštrosa postaráno a je mu vytrhnuta jeho elektronická páteř, uklízeč ho uklidí. Jo, a taky si vymění tričko za nové. To ještě párkrát udělá. Malý pohled do kanceláře šerifky, která čeká ještě s jedním týpkem, jestli někdo bude volat. Kdyby náhodou něco nešlo, tak jak by mělo. Pan uklízeč taky zjišťuje, že je v budově zamčený, ale je mu to tak trochu jedno, protože hodinky zapípají a oznamují další přestávku. Otevře si další energeťák a začne čistit pinball. To je popravdě dost uspokojivá scéna, když vidíte, jak pomalu utírá každou část. Hodinky zapípají a je na čase se vrátit zpátky do práce. Další na řadě jsou záchody. Vypadá to tam dost hrozně, ale náš uklízeč to zvládne ve speciální zrychlené montáži, kde celý záchod vyčistí jako nikdo předtím. Musí se mu nechat, že mu to jde vážně hodně dobře. Pak si ale někdo chce hrát na schovávanou. V jedné z kabinek se skrývá gorila Gus. Která to asi je? Ta první? Ne. Ta druhá? Taky ne. Ta třetí? Jen o kousek vedle. Gus vyrazí z kabinky a uklízeče pořádně sejme. Ten na něj ale vytáhne očividné roky potlačovaného vzteku a začne ho bít. Ve většině soubojů je prostě vidět, že to jsou lidi v kostýmech, ale já osobně bych to tomu odpustil, nejen kvůli skvělému akčnímu soundtracku, ale i kvůli olejovité brutalitě, která je tak přehnaná, že je to prostě super. Gus je tedy venku ze hry. Hodinky zapípají, další energeťák a konečně si může náš uklízeč zahrát pinball. A teď zpátky do práce. To už ale přijíždí naše parta mladých, kteří chtějí celou budovu zapálit. Liv chce ale nejdříve zachránit pana uklízeče. Zaklepe na něj, ale ten ji ignoruje a jde znova pracovat. Liv se tedy rozhodne jít dovnitř a zachránit ho. Uklízeč uklízí a Liv zatím prolézá skrze ventilační šachtu dovnitř. To se jí ale rychle vymstí, protože v ní narazí na jistého animatronického aligátora. Podaří se jí ale rychle utéct, ale jen těsně. Pak ale ještě narazí na sirénu Saru a ta ji nakonec chytí. Když se tak ozve výkřik, náš uklízeč se jde podívat, co se děje. A naše parta venku se začne dohadovat ohledně toho, jestli by měli jít dovnitř pomoct. Uklízeč se tak konečně potkává s Liv, která je překvapivě pořád naživu. Řekne mu, že potřebují rychle vypadnout, ale pan uklízeč na to nemá náladu a jde tak zpátky uklízet. Ostatní venku jsou teď na střeše a dohadují se ohledně toho, co budou dělat. Rozhodnutí je ale tak trochu uděláno za ně, když se střecha propadne a všichni padají dovnitř. Zábava pro ně tak může začít. Katie a Bob jdou zatím se bavit spolu, protože jo, to zní jako dobrý nápad. Zatímco ostatní se snaží přesvědčit pana uklízeče, že by měli vypadnout. Taky se dozvídáme, co se ve Willyho kouzelném světě stalo. Celý podnik založil vrah a ostatní zaměstnanci byli také vrazi, kteří zabíjeli některé rodiny, které tam přišly slavit narozeniny. Postupně se to ale provalilo a tak přijala policie. Vrazi ale rychle ukončili své životy při rituálu, který přenesl jejich duše do animatroniků. Jo, je to hloupý příběh, ale pro tenhle film mám pocit, že to překvapivě sedí. No, asi je čas zábavu ukončit. První zábava končí pro Aarona, který je probodnut rytířem. Ostatní začnou utíkat, ale Liv zůstává, aby se s rytířem vypořádala. Uklízeč by jim možná pomohl, ale ten má teďka přestávku, a tak si otevře energeťák a jde hrát pinball. Další, kdo to schytá, je Dan. Chris se rozhodne zavolat o pomoc. Paní šerifka mu ale odmítne pomoct. Když se ale dozví, že tam je i Liv, jedou tam. No takže přestávka končí. Uklízeč totálně sejme rytíře a nakonec mu usekne hlavu jeho vlastním mečem. Většina soubojů v tomhle filmu jsou prostě skvělé a budu to říkat pořád dokola, protože při každém souboji jsem se skvěle bavil. Další animatronik je tak venku ze hry. Na řadě jsou teď Katie a Bob, kteří jsou zabiti panem aligátorem. Pak ale přichází pan uklízeč, to tam, no, uklidit. Ve zpomaleném záběru vykopne dveře, což je vážně cool, a pak aligátora srazí na zem a roztrhne mu čelisti od sebe, dokud olej nestříká úplně všude. Je čas si znova vyměnit tričko a zpátky do práce. Jo, a Chris ještě zůstává. Chameleon Kemi Chrise přesvědčí, že je v pohodě vylézt. Chris jako naprostý idiot téhle lži uvěří a vylézá. Když ale přiběhne Liv, Chris je zabit. Policie je už ale na cestě a šerifka nováčkovi vysvětluje, co se vlastně děje.
Dříve chtěli Willyho kouzelný svět zbourat, ale když k tomu mělo dojít, začaly vraždy po celém městě. Lidé tak zjistili, že za to může Willy. Ale mohou ho zastavit, pokud mu budou přinášet oběti. Tak začali zastavovat lidi. Rozbili jim auto a slíbili jim opravu do druhého dne. Jediné, co museli udělat, bylo uklidit ve Willyho kouzelném světě. Jednoho dne ale někdo přežil. Malá holka, ta ze začátku. Liv. Paní šerifka ji tam nemohla nechat a tak ji vzala k sobě a vychovala ji jako svoji vlastní. Nicméně, Liv má teď na starosti chameleona. Ale je to dobrý, je tam uklízeč, aby jí pomohl. Jo, moment, není. Než boj začne, zapípají mu hodinky a tak se prostě sebere, otevře si energeťák a jde hrát pinball. To je prostě geniální scéna. Moc vyloženě vtipných momentů tam sice není, ale tohle mě dostalo. Liv tak bojuje a překvapivě jí to docela jde. Párkrát i chameleona bodne, ale nakonec je sražena k zemi. Než ale stihne umřít, přichází uklízeč. Přestávka skončila a je čas tohohle chameleona uklidit. Než to ale stihne dokončit, přichází šerifka a namíří na něj zbraň. Odtáhne odtamtud Liv, uklízeče spoutají, omluví se Willymu a odcházejí. Pan policajt Nováček dostane za úkol Liv odvést na stanici, zatímco šerifka čeká venku, aby se uklízeč nerozhodl nějak utéct. Uklízeč je teď spoutaný a má proti sobě chameleona a sirénu. Nehledě na to, že je spoutaný, nemá ale problém jim pořádně nakopat zadky. Liv zatím mluví s panem Nováčkem ohledně toho, že je v podstatě vrah, protože tam uklízeče nechali. Ten se rozhodne, že má pravdu, že půjdou zpátky a zachrání ho. Na chvilku to vypadá, že máme dalšího hrdinu, který půjde pomáhat, ale smůla, protože na jejich autě celou dobu byl další animatronik. Pan Nováček umírá, ale Liv se tak snadno porazit nenechá. Liv animatronika totálně sejme a zdrhne na pomoc uklízečovi. Ten ale žádnou pomoc nepotřebuje. Pouta prostě silou rozbije a pokračuje v uklízení. Nicméně pauza. Otevře si energeťák a jde hrát pinball. Ještě pak vyleze ven vynést koše a zamává na šerifku. Geniální. Ta si to ale nenechá líbit a tak na něj znovu namíří zbraň, dovleče ho dovnitř a zavolá na Willyho, aby ho sežral. Willy je ale tak trochu naštvaný na ní a tak paní šerifku zabije. Teď je to jenom uklízeč versus Willy. Willy je ale trochu silnější než ti ostatní a tak několikrát pořádně trefí pana uklízeče a schodí ho do kouta z balónky. Ten ale ještě nemá dost a tak, když Willy odejde, vyleze ven a připraví si zbraně. Pytel s plechovkami energetiáků a dvě svázané tyčky. To je všechno, co potřebuje, aby Willy mu pořádně nakopal zadek. Willy dostává nakládačku a uklízeč celý od oleje mu nakonec utrhne jeho animatronickou hlavu. Přeskakujeme do rána. Tex se jde podívat na škody a jeho asistent přiváží opravené auto, přesně jak bylo slíbeno. Ačkoliv nepočítají s tím, že by si ho měl někdo přebrat, když přichází dovnitř, je perfektně uklizeno a pan uklízeč si bere klíčky. Pak přichází ještě Liv, která teď nemá kam jít. Uklízeč ji bere k sobě a oba odjíždějí. Tex s jeho asistentem nastupují do auta, ale poslední animatronik je stále ještě naživu a z posledních sil zapaluje auto, které vybuchuje. Uklízeč otevírá poslední energeťák, který dává Liv a odjíždějí spolu do dalekých krajin. Ještě tedy sráží posledního animatronika, toho, který zabil policajta Nováčka a zůstal ležet na cestě. Takže, co jsem si o Willy's Wonderland myslel? Já nevím, měl bych říct asi podprůměr nebo maximálně průměr, ale já prostě nemůžu. Ano, některé scény jsou prostě špatné, některé herecké výkony jsou prostě špatné a celé je to prostě jeden velký béčkový film, ale prostě mě na tom něco strašně moc bavilo. Ať už za to může extrémně hustá postava uklízeče, který nehledě na horory kolem něj pokračuje v uklízení přesně jak slíbil, konstantní otevírání energeťáků, několik vážně vtipných scén nebo bojové scény, které prostě byly přehnaně úžasné, nebo cokoliv jiného. Tohle je prostě film, který mě bavil od začátku do konce. A to je podle mého to, co se počítá. Celý film jsem si užil, ani chvíli jsem se nenudil a to je pro mě v tu chvíli prostě dobře odvedená práce. Takže jo, Willy's Wonderland bych doporučil. Věřím tomu, že většina lidí nebude sdílet stejný názor jako já, ale ti z vás, co ano, tak se budou dobře bavit.